Tak já si taky zdřímnu. Co to je? Proč mě budíte? Tak a máte potroubení. Bando jedna plechová, čudilové, ani spát nás nenecháte. A hezky za mnou. Udělám vám malé kouzlo. Tak a je tu křižovatka. A učte se jezdit. A já můžu spát. Pozor! Na obzoru obr! Ahoj! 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 Rád? Kam pak? Já jsem Tom. Já jsem Bimbo a hledám svůj cirkus. Tady jste v Balabánii, to musíte zpátky, rovně přes křižovatku a potom díru v plotě. Jo, děkuji. Hurá, za Bimbem, pojď. Juhu, je, tady je taky cirkus. To je krása, on chlepčí. Stop, křižovatka není žádný cirkus. Tady bude pořádek. A proč? Zapište si za uši. Když svítí zelený panáček, můžete bezpečně přecházet. Už si píšem, už si píšem. A znova. Už si píšem, už si píšem. Stát! Na červenou do vozovky nesmíte. Musíte počkat, až se rozsvítí zelený panáček. Správně, správně, na červenou nekráčet, pryč z křižovatky. Trde, trde, ho, stůj, pro tebe to platí taky. Jezdí se na zelenou a vůbec vrať se radši do cirkusu.
Tak jo, já už jedu. Ahoj. Ahoj. A my za tebou se přijedeme podívat, jo? Já už se těším. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ahoj, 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 ahoj. Vy plecháči za ohradu a my poletíme domů.